Takže ahoj, já jsem Natka Velíšková, jak všichni víte. No, já mám dvoje YouTube, já mám u tatky a doma. No, já mám sice na takovém mobilu. No, YouTube a vybrala jsem si ho včera. Ale hezky, ne? Problém to vyřešení. Přihlašuju, ale chtěla jsem vám ukázat můj YouTube. Ale nevadí, já vám ukážu mého poula. Líbí? Ještě blbnej zvuk. Dobrý. Tak. A takhle jinak vypadá můj mobil. No tak. Já mu ukážu, jak pít enerčák. A k tomu 2 bombony. A to bylo úplně kyselé. Chcete to vidět? Pardon. Ještě sednout. Tak. To je u taťky. Křeslo sední. Můžu sednout. To je lepkavé. Na to brousek. Dobrý. Já to budu držet akorát ubrouskem, bo to je lepkavé. Jo. Já se božím. Ty logo. Pardon. Pardon, to jsem nechtěla. To nevadí. Tak, jeden červený. Ale žlutý. Žlutý jako. Kyselé. Máme vám pořád. A to, když bude chtít si být kyselé něco, stačí si dát opustit 2 bonbony nebo jeden, a dělíte o nič, radši 2 bombáry, které jsou, ale jako ty gumové ty nepůjdou, ty se rozmnoží, ty třeba takové, ty bombáry a zapít eneržákem, a pak to máte kyselé, to ještě zkusím. No a máte to hotové. Tak. Jestli byste to někdy chtěli, tak můžete. Není to problém. Tak, ahoj.